Ahoj, já jsem Teo a napsal jsem knížku Muffin a čaj, která teď v březnu vyšla v nakladatelství Joli. Je to knížka, která na rozdíl od všech červených a růžových knihoven spadá spíš do knihovny duhové. Je to knížka o lásce, která se odehrává na střední škole. Každý, kdo má rád oddechovou literaturu, při které se pobaví, možná se i trochu zasměje, možná se i trochu rozesmutní, si myslím, že by si ji měl přečíst. Pokud byste se o knížce nebo třeba, nedej bože, i o mně chtěli dozvědět něco víc, můžete se podívat na rozhovor na YouTube kanálu Knižního klubu.